To jsi říkal? Já jsem přikl teďka. Je takhle, já si dám bongo z tohohle. Ty zase taháš bongo u sebe v ofisu? Ne. Ne. Bych nemohl. Ale na YouTube se to snad navázalo. Ty krásu, tam to šmout. Hej, to má prdy až ze zadku. To děláš ty, že jo? Co to je? Je prdí od prdele. Pane bože. Se podívej na stream. Si zase někdo utahuje, že jo? A co se děje? No nevím, nějaký pšouky tak velký. Jirko, víš, o čem mluví, nebo? Ne. Já jsem ztracený, vole. Pšouchy od prdele. Hej, já vůbec se nikdy nechytám, co ten kluk říká. Jsem mrtvej. Ach jo. Nějaký roz. Popros. Tak se podívej na stream. Na který, jo? No to je jedno, na Twitch, na YouTube kam chceš. Okay. Podívám se tedy. No už to nemám. Je vybuchovala prdel totiž. A jo, ty jsi tam měl asi nějakýho hackera. Dobrý by bylo, kdyby za tebou podali peníze. Aha, vyšli sbíračici, viď. Jo? Tak za to nemáš ban. To ti akorát píše, že to, Rockstar, no. že dostáváš jakože nějaký, že dostáváš prostě nějaký fake peníze, ale ono se tě to furt přičítá, že to bude sbírat. A když budeš máš furt enter, tak a to ti nic nemůžou dělat. A navíc třeba ten 1 milion to farmíš třeba dlouho. 30 minut. To je úplně dlouho. No. Já na tom mém účtě, jak se to toho hackera, co jsem mu pošel učit, do mě nakryhoval 2 miliony, teda 200 milionů, tak. A pak jsem dostal ban, že jo? Jo. Asi to bylo možná kvůli tomu levelu, že mi nakryhoval 121 level. Je možný. Jsem se mohl v tom případě říct, to Niper to rozsekal, byl jakože nový rok, že jo, a prý šťastný nový rok a přesně den se jakože byl, že jo, ten Silvestr, my jsme cheatovali a další den jsem dostal ban na GTAčko. Vidíš, že Rockstar pracuje i o novým roce, vole. No, automatik. Asi no. Tak co, přijmeš to? Já, mein Führer. Už bych chybí jenom 400 MB, to budu mít z chvilku. Oni mě tady lověj. Dneska mě lověj. Počkej, já nejdu za tebou, když je tam hacker, není, že jo? Ty pojď za není mnou už, a tady nikdo není nemá. už hacker. Už ne. Dobrý, jdu za tebou. Je ona... Co to je do pekla? Dneska. Já si možná koupím tu lítající motorku, nebo si Opresora. koupím A ty máš na to prachy? Ne, nemám. Já mám opresora, ale to si nemůžu vzít ani do hejstu, nic, víš Koho? co, já nevím. Já jsem se ho vzal na Deluxa. Jo. Jo. To je Deluxík mám taky, no, ale se mi líbí to to. hodně rychlý. No, jestli to se na kompostu to strašně blbě ovládá. Ale Lester mě volá, mám mu to nechat. 8, 4, 5, 6. Tak Prison Break zakládá Jirka, že jo? On už je tady? Tak mu to To zase dopadne, to zase budeme čekat jenom v tom, že jo? Ne, hele, teďka je den, že jo, tam kidi už prostě spali ten večer, proto se nikdo nenapojil, teďka je den a mají od rodičů povolený hrát, jo. Takže Ale jsem kidi... u tebe. Do 15 hodin, do 15 hodin. To pak už je večerka, ale.
Kidi mají kidy. Pustí krtečka a spát, vole. Máš to červený, ne, to není mi. Jsem tu, vole, jsem u tebe. Já tě nevidím. Jsem tady, jsem v baráčku. Ale já nejsem v baráku. Já jsem v baráku. Ale já nejsem v baráku. Kde se šukáš? No, ty jsi tam. Kolik máš peněz, vole, Maser? Kup si nějaký autíčko. Če? Zatím. Jo, abych mohl ztrácet, jo. OK. Ty, kde jsou ty developeři? Co jsou ty auta? Arena. Jsem tu Poise. Škoda, že si koupíš auto a pak ho nejdeš na ulici a čupneš, a že by ti to už jakože najdeš úplně to stejný a pak bys ho mohl prodat a nebys se pořád ještě to jedno. To by bylo To blbý. by jsem vydělal. Bylo čupaní. A co si ho máš kupovat? Hele, už zase mě hledaj. Ne, hledá se někdo jiný. Nějaký vap, něco. Ne, to není jako v tom RPčku, tady se strašně ty auta prostě přetáčí, že jo. To je jasný. Kluci, vy jste tam umřeli nebo co? A co si mám koupit, když mi ho ukradnou nebo zničej? A někdo vysypal... Tak já se vychutnám opět. Jo? Počkej, ty žereš železo? To tak znělo, že jo? Že jsi tam vysypal všechno na stůl. Takže jako... Když to je mise pro 4 hráče, to nechci tohle. Jsem chtěl jít do Lestra. Nebo Leon, nebo jak on se jmenuje. Proč tak se tam leze? Co tady musím uběhnout, no. Co děláš u Benize, hele? Nic, jenom Masařko. tady poletuju, víš? Tady dám dveře. Plně zajímalo, kdyby šel do toho Los Santos, do toho tréninku řízení i té hydry. To ani nesplnil. Peci. Jo, to tok, no. To jo, no, Hydra je docela jakože náročná na ovládání. Já jsem s ní jakože letěl, ještě jsem měl level asi nějak 7, že jsme plnili něco, jsme se někam napojili a tam byly cápci, co měli level kolem třeba 200 a oni nepřestali s tou hydrou. Jirka je miminko, ale slyšíš. Počkej. My slyšíme všechno, ale... Já jsem Méďa Béďa, tady je Méďa Béďa. Ahoj děti, já jsem Mickey Mouse. já jsem Mickey Mouse. Tak já vás neslyším, teďka si povídej s miminko, jo? My jsme byli na tom. Miminko! Na TSku. Stačí, dobrý. A on to Hele, tam někdo To jsi měla připojil. moc cukru, nebo já nevím čeho. Tak přijeď! Miminko, Ale taťka by to nedovolil. dovolil. Co tatulko? Jo. Vidíš, tak přijeď dneska večer. Zajistí se. Ne, musíš se dívat na pohádky s taťkou. Nemusím, tak přijeď hodně se na to. Stačí, jo. Ach jo, děti, vole. Já jsem vole. Oni mi říkají vole. No protože si Jo, chováš počkej, neúctivě. bych neměl mluvit prostě, že jo. Chovej k tobě. Vole se neříká, jo. No,
jsi říkal, Jirko, jinak, sorry. Kdo? Ty s tím TeamSpeakem, já jsem tě přerušil pak. Jo, to byl na TeamSpeaku a on se to mi to připojil, ne, a prej. Ahoj děti, já jsem Mickey Mouse. Hej, kde seš, masářko? Ty jsi odpojil, nebo co? Teď se mi to propuje Cože? asi s tím GTAčkem. Prison Bank. Já ti dám bang. Půjde jako. Prison Bank. Já jsem taky Mickey Mouse. No akorát bez... Mickey Mouse. Ty Mickey. Hele, prcku, na jaký pohádky se budete dívat s taťkou? To seš prcek. Oni jsou prcové. Jo. A Ale ten- mají rozhodně větší uši než ty. A ten malej se jmenuje Miminka. Tak ten se jmenuje... Botíčka. Kolik jsi dala cukru dneska, dcero? Ne, To není cukr asi, hele, masářko. Budeš vyběhat okolo baráku. ne, já jsem... Keca. Nekecam, já jsem tu ta mezerka. Kluci, server is down? Asi. Ne. Říkali. Třeba jo. Řekni taťkovi, že není server Musíte down. mě přizvat. Musíte ho přijít. Však já jsem u tebe. Já říkal, že tebe. No, ale nevidím, že nikde. Ty jsi u Benny's, hele, když já tě vidím. Já nevím, s kým se bavíme teďka, pane bože. Jo, už tě vidím. Miminko. Jo, hej, takovou přivítanou ne. Miminko. Pojďme na tenhle job. Chudinka. Já nevidím žádný job. Nevidíš, Tam jak ne. to? Tady před náma. Už se mi to najednou Hej, pojď si zaplo stoupnout, to pojď. 5M, ale to je O, tam přesně, jak jsem dopad, tam no. Jo, počkej, tak mě musíš pozvat, protože já to nevidím, ten job, hele. Nevidí ten Já už jsem ho asi splnil, že jo. jsem nějak plnil. Splnil, hele. Plnil. Jo, dobrý. Tak si běž plnit tam vedle. Miminka. Miminka. Ono na mě chodí, miminka. Dobře, tak já se s tebou dívat nebudu. Dej mi to. Ne, Dej mi to, já to potřebuju. nepotřebuješ, já to já ti budu říkat, co ti říkají. No, Ty to ženský, nechci, hele. jako Oni šel. říkají, ty ženský. Aha, Jirko, hele, Jirko, řekni taky něco. to. Nic se tím nenapadá. Jenom teďkom zapínám GTA. Ti zavolám Ale co si ke auta. mně sedáš? No. Děláš. No, job. Tady je ten tvůj job, nebo co? Ti zavoláme Lestrovi, nebo ne? Jo. Takže tu Maze banku tady nemá. No, tady si hezky autičky. Tady. To je mi. Job crew. Tady dělá miminko. No, dělá puby. Tak teďka, jak No, tam jo. stojíš, tak tady bychom měla by být mise, prostě job. Práce. Měl. Proč jsi přidal do mé crew? Máš něco puby? No hele, ty musíš jít do toho jobu, protože já ho nevidím a potom mě pozveš normálně. Já mu něco chci No, už mu řekla. říct. No, dobrý. Miminko, jdi spinkat. Tak. A autičko. Já ještě nejsem ospalej. Já ti zavolám ještě jednou. Že miminka musí spát. To víš, že jo. Ty a tam ten. Pak si. To říkal, kde No, miminka nejedí, teda. Do prčic. Jedno miminko papá, pak si říhne, prdne a usne. Tak. Ne, tohle si trhne. A pak potřebuje. Já se tady nechci bavit o prdění, hoši. Já taky ne. Potřebuju tata.
To je už A tak. maminka. No, Bez mi vypne stream. Co se bude dělat teda? Co se teď bude dělat? Už se nic neděláme půl hodinu. Hele, jdeme si to očistit auto. Ale k čemu? No to musíš mě to označit, a to nevidím. OK, čereška prostě. to je Prison Break. Jo. Však ale Jirka měl Prison Break, ne? No Jirka ho má Jo. taky, jenže já nevím, Jirka se mi tady zobrazuje, že je online akorát. Já jsem to tady zapl. A tam to druhý miminko říká. Co? Tak mám. Tvůj miminko. Budeš ty Jirko, hele. Jo. Pořád ho otravuje ten agent. První. Hele, prcku, je Jirka miminko? Mám se tě zeptat, jestli Jirka je miminko. Jo je. Jo. A potřebuje kakat. A říká, no já potřebuju kakat. A Don't say říká, anything. I don't know. Or maybe I do. No dobrý. I got a job. A job that's so hot, we're gonna bury it in an ex-government facility under about Počkej. 100 feet of desert. Hej, You think v you're jaké up for it? zóně bydlíš? Buy Jak, the facility kam si on to Base Bank zavedl? and I'll meet you over there. This is bigger than any bank job we could ever pull. To budeš asi ty. To budeš ty, no. Macér. Ty budeš třetí miminko. A kdo je to první? To jsem já asi, bohužel. Ale něco mám dělat. Ukázala si mi z banka, ale nevím jakože co. co to je, miminko? Takže... Že mi za tím Lestrem tady někde bydlí, že jo? Miminko. Tady nebydlí Lester. Jo? Ne? Lester bydlí úplně jinde, ale. A miminko, tohle je... Tak jeden za Lestrem teda asi. Tady. OK. Čak, ale musíme počkat na Jirku, hele, on to založí, že jo? To zase do... Asi 7 do kutu asi. To tam asi nepůjde, no. Myslím si. A tam to první říká. No dobrý, vem si panenky, vystřihej jim vlasy z papíru. Já nemám panenky, já si je musím vyrobit. A já potřebuju papírek. Au. Jak to vypadá, Jirko, s tebou, hele? Au. Mám loading online. OK. No vidíš, počkáme na Jirku, on to založí a může. Tak půjdeme s ním tím do Elko, jak jsem byl. Teďka bys ho měl snad vidět nalevo. Za posilovnou nahoře, vej. Jako Lestra, jo? No, jdeme na pisolnou. Tam jak jsi mě dvakrát sejmul. Třikrát. Dvakrát. Ty jo. Čtyřikrát. To je trochu blbě. Já nevím, já vidím Elko tady žlutý, že jo? No, já ho vidím tady. Tak mě to označ. Už nemáme kdyby něco. Dobrý, tak už to založ, hele. Nějaký rychlý. No, a Bum. zase dopojedu policajti. Hej, policajti nebydlej. Nebydlej jenom opičáci. No, ty jsi... A zkusím ti tu Opičák. poličku, mimino. Mradla. A tady není Lester. Tak kdo to je? To je Lamar. To je Lamar. no. Lama. No, ale tady je taky fight pro 4, že jo? A sakra. Ale to není jako hejs dobrý, to musíme dát ten prison, hele. No počkej. To je jedno, Jirka už to za chvíli založí, hele. Já teď jsem invitil to hráče, Ah, jakože... nice. Jdeme na to.
No dobrý, stačí. To byla nějaká blbost, pokud by se někdo nenapojil. Na to miminko. Je už usnulo. Slyším jak chrápe. Ukáž. No, není ani slyšet. Hej, vy jste, vy jste dvojka. Už není. Už se zbudilo a kadí. Nech mě! Běž pryč! Nech mě! Ne? Umím judo. Já umím koukat dopředu. Jazyky se do tobě. No tak počkej, tak přestaň dělat hovadiny, pak co si mám myslet. Jsem hrozná. Já jsem malý miminko. Ticho buď, počkej. Au. Jiná lokomotiva. Hej, Macer, ale mohl by ses napojit, hele. Víš, jak je to těžký, když tady válčím? Ne. Máš tam miminko? Jo. Mám tam mimino. Enjoy. Miminko, miminko, šáda, bu. No. Tak, a teď ten čtvrtý, hele. Startujeme prokletí. Ne, už se všichni odpojujou. Počkej, vlastně, my můžeme dát toto. My můžeme dát invites a dáme toto. Ono už za chvíli začíná škola zase, ne? No, škola, jo. Blbá škola. Se vůbec netěším, no. Jak vás tam nic neučí, ty měla být ráda, že vypadneš z toho zbytu, z domu. Miminko, kyš. Z toho. To není možný, hoši, že fakt se nikdo nenapojí zase. No ne? Já vám to říkám. A však normálně to funguje, já nevím, co se děje. Aspoň si furt invitujou nový, že jo? Někdo to prostě No, přijde. to já invituju. To jsou úplně čtení. Jo, počkej, já musím... Jo, hej, ty musíš, počkej, zapnout ten, ne? Matchmaking, protože ty máš vyplay matchmaking, ne? Nebo to je jedno? No, No, ne, podle mě asi to jedno nebude. no já si myslím právě, že ty to máš nějak zakázaný, že se nemůžou napojit nebo něco. Já bych tam dal open, No. hele. Ne, Aha, no, to se zase přeplo. Aha, Ty mám open, jo, asi to vidíš. jo. No a máš tam auto connect nebo něco? Auto invite. Jo. No, stejně to nepřijmou. Já si myslím, že tam je jaká blbost, hele, jenom. Protože to je blbost, aby nikdo prostě to nepřijmul, hele. Ale já když jsem to měl založený a šel jsem tam na tom Lamarovi, okamžitě jsem se připojil. No jasně, právě, no. A tak to Je to byl taky job. Já vím, ale i hej s tím jedou vždycky strašně rychle. Tak matchmaking, open auto invite from last hate all from current session. Pak from current session, my friend, my crew members will match players with joined players info client info on. A pak jenom play. To mě jako nebaví, no. Zase tady strávíme buchví jak No dlouho. a nebo prostě oni nechcou hrát ten autobus, že jo? Ne. To je taky možný.
Já bych věděl o jednom, jenže on není dostupný, takže nemůžeme jít ve 4. No. Čekaj, já se podívám do Friends. Jo, tady mám 3 lidi a všechny oni si hrajou spolu hejst. Uvidíme. Ale kdo tam co jí? To bude Jirka, že jo? No, on tam mlátí přímo Co talíře do pusy. Dobře, hele. Dáme poslední pokus, že Jirka se připojí do jiné session a uděláme to znovu. Nazdar, Vagi. Jo, pamatuju si, neboj. Vagi? Vagi, to je velice dobrý nick, ale. Jak? Vagi 2829. To je... No čekej, nebudu radši nic říkat, ale ty tam máš 18 plus, ne? Mhm. Ne, to je jedno, radši to nebudu. Ještě by to slyšela tvoje dcera, jo. No je vedle. Napadla. Tady si máš políbit. To bylo na tebe bez tak. Ne. Hele, Vagi, na koho to bylo? Jo, hele, Na ale Mar- počkej. Hele, Vagi, Martin, polipsy je z B, ne z P, jo, Vagi. ale on to na... Polípit, ne polípit. On stojí pod lípou, tak proto tam je P, Polipit. víš, na konci. Tak se polipuje. Tak. A to by to Okay. vzkazuje. Mně je jedno, Vagi, že je ti 17, já jsem na tebe neútočil, tak hned na mě neútoč, vole. Ono, Hej, on mi říkal demente, vole, co to je dneska za mládež, vole. Hej, já jsem šel na jináčí session Jo, a zdařilo je se. to k vám. nazdar, Jožko. Už nevím. Tak hele, já mám fakt od včerejška, vám říkám. Já to založím a vy se připojíte, že jo? A to bylo včera. Tak to založ, hele. Tak když tak, jestli tu stránku někdo má, tak někde máš, písni mít. No, jestli já si na to vzpomenu vůbec. Pojď. Ne, já zavolám někomu a půjdem něco, tebe, protože já tady avkovat nebudu. Tak počkej, ještě zkusí Jirku jednou to udělat a potom Jo, nemáš za co. dáme něco jiného. Potom zavoláme klidně nějaký hejst, nebo můžeme pokračovat ten, co jsme včera rozjeli, že jo? Ten Hmm. tam můžeme být 3 jenom. Warshop Centrum. No už mi to nehodí zase k vám. Jde. Ne, tady už je mi nehodí. Hele Jirko, polipsy. Pod lípou přece, ne? Bude od kvíta, tak si z toho nic nedělejte, hoši. Pak seš. Ty krása. Jsme teďka spolu všichni, že? Ne. We need to get it out there, dude. I mean, you could be like the voice box that allows an artist to speak. Hey there! How can I be of service? Maybe you wouldn't be. No Maser left, OK, taky dobrý, no. já jsem to jo... Kvůli Lestrovi, co mi říkal, jo, tak zavolej. Ale za 5000 tady něco mám. Okay. Najdi si novou season. No. Já mám akorát teďka s tím Lamarem hlavně. Lamar s Lamarem to je nudný, hele. Listen, Nějaký Tony mě tady... Tam jenom v podstatě musíš vybít gang a to je všechno. Co se děje? Nikdo se nepřipojuje. A ty jsi to ani neposlal nám, že jo? No. Nevím, legálně, že počkám, Okay. jestli se mě někdo připojí, abyste nemuseli, že jo to. Já jsem pak nepojovat. Já vám říkám, že to bude nejlepší, buď tady Marčás, aby to založil a šli bychom do Alty hejsty u něj. Mhm. A nebo
Nebo já to založím. ty to můžeš Nebo zkusit. já to založím a půjdeme Jo. toho pitomýho Lamara, no. To zatím. Protože takhle tady zase javkovat, to je škoda. Tak můžem. Nemůžem. Můžeš pozvat. Nemůžu, Jo, pozvi. nemůžu pozvat, vidím obrazovku. Mě posílaj hejsty, já nevím proč. Tyhle, ta děvečka si zase musela lehnout. Včera byla ve sprše, dneska tady chrápe v posteli, no to mě po... Dobře. Takže. Invite to game. Já jdu ven. Kde to jsem? Hej, ona spí snad skoro ve sklepě. Jo, autosalon mě řídne. Kdo za to může, že? Tak to je s obrazem. Jsem koukal na dveře. Taky třeba pak se tady píše, cus uhaker. Napiš mu, jestli nepůjde Prison Break. To není Čech. To je asi Polák. Ježiš, tak to napiš. Polák taky Jo. jde, vole. Hele, jak jsi na to Masařko teda? Já už jsem venku. To je dobrý, ale my potřebujeme invite. No jo, už to hledám. Jsi tady. Hnedka. Jsi asi v jiný season, ne? Jsem? Ty jsi odpojil, že jo? No. Se odpojil od tamtať, jinak já tě nemůžu invitenout. Tak tím pádem ani Jirku asi. Jirku jo. Si můžeme zahrát golf. Ještě bych to vyhrál, neblbni. Ok, bojím se na Jirku teda. No, napoď se na něj. Oh shit, pánové, toto je nekonečný. Jo. Já bych chtěl najít nějaký automat, já nevím, kde je automat, bych si tam mohl dát jako prachy. Ježiš, to Do banky. můžeš i přes To můžeš mobil. udělat přes mobil. Přes mobil, Jo, jo. tady to Jo, funguje. Mazebank. Zase jako musím se předělat myš, protože když máš kolečko, tak mi to vypne zvuk. Tak já jdu najít nějaký hejst. Nebo něco. Takže internet... Ano. Jo, počkej. Hej, hoši, já už vím, jak se to zakládá, ty hejsty, když chceme hrát všichni. No tak to založ. Jo, počkej, no jasně. Jsme teda všichni na stejné session, asi jo, ne? No jestli se spíchnul na Jirku, já jsem Jirku přizval, Jo. Jirka, jestli se napojil na mě, tak jo. Já se na tebe můžu připojit, že? Ne, počkej, ať se napojí masér na nás. No. Už mám 352 000, to bych si mohl koupit to auto, ne? Ne, Jo. tak já se pojím. Hele, pojď za náma a ono to půjde. Já už vím, jak se to dělá vlastně. To jde takhle. Tady dáš haste. Sakra. Tady dáš haste. A potom Jo, tady je 350, jasně. budeme mít 2000. friends, tady, friends in session. Jo, musíš jít za náma, hele. A ono to půjde, takže to fakt si zahrajem. Konečně, ty. Že by se probudili Vánoce v létě? Hlavně to
Martin, nevyřeš, já se potřebuji ještě dodívat na Labuti princezu. Jako fakt? Ahoj, Veternson. Watersone. Tak. Kdyby tahle... Ale řekni, Já už... až tady už jsem budeš, jo, tady. já to založím. Kdyby tahle hra byla Nice. o loadingu, tak jsem... Yes. Jak se to říká, tak jsem... Na špici toho loadingu, jo. Dobrý, pánové, tak si připrav, get jo. it. Teďka Nazdar, něco Spoky. přijde, tak. Dej. Na YouTube. Mám akorát na Hej. náboje. A Friends in Session. Tak uvidíme, co se stane. Jo, počkej, ty jsi to vzal přes to, přes Escape, že jo? Ne, normálně přes mobil a tam máš prostě hasty a můžeš tam dát Friends in Session, že jo, takže ono to najde. Já jsem si to auto koupil, ale nemám ho v garáži. Kasíno, ježíš, to budeme hrát kasíno, ale to je na hovno. Ej, to auto si můžu jak přivolat? Zavoláš auto, přijeď. Nebudeme hrát kasíno. Nevíš? Auto přes mechanika. A ten mechanik se jmenuje... Hele, píše vám to. Mechanik. Jo. Už se vám to Matribus, spustilo? Slouch, Job. Jo, dobrý. 59. Tak ale je to kasíno, no, to je jedno, ale budeme něco To je hrát. aspoň něco. Ježíšmarja, mále mě... No on má taky kozy, vidíš to? A ty se mě smál v tom roleplay, ty vole. Jo, to je pravda. Co ti je? Já jsem si koupil to auto, ale nemám ho v garáži. A možná ještě Počkej, víc. on není s náma, Jirka, ale ty jsi to nepřijmul. Jirka to nevzal přes mobil. O můj bože. A mě něco přišlo, jo. Well, this might Já be tady a nic nemám. spiritual war, but No teď už se I can't do nedostaneš. anything about it, so I'm just going to leave you all Nejsiš s to it. náma, no. Have fun, I guess. Ježíš, Superman cvičí v I'm going to inspect trenkách. the kitchens. Oh, and for the record, I was not at this meeting. Já vždycky, když vidím tuhle ženskou nebo napodobeninu, ty ženský, jak mám kopřivku takovou zvlášť. Jo, už ho tady mám. Jsem chtěl říct, on má radši masku, aby se nelek tenhle ten. Ne, skrývá svoji sexuální orientaci, jo. Sexuální nanukle. Čemu na to on má korálky z lentyle, Jo. jako. A nebo z prášku to bude. He has contacted us. We are going to war with the Duggins. Avery Duggan runs a Co snad to je? Postava mě Their fakt... principal interest in San Andreas is oil and gas. Currently, they Yikes. have 4 tanker trucks in the city. You destroy them, then call us. Samozřejmě všichni na streamu čumějí určitě na ty trenky, protože ty jsou tam nejčastěji, jo. Ten se jde podělat. Bože. Tak. Tak jdeme na to. Jo. Jo, dneska na to BF-ko nedojde, no. Battlefield děláka, jo. Já myslel, že to stihneme v tom roleplay. Ale hraj a vyhraj. Já mám peníze na to, abych si mohl to koupit aspoň armor na to auto. Ježíš. A já si chci koupit neprostřelné gumy, protože... Ale že co by se mohlo stát, takže to asi Jo, vyhrát. protože znáš masa. já bych ti poradil, ale to už by bylo moc hard, víš co na tebe. Máte někde papírnictví? Let me reiterate. Je, I tady know budou nothing about what you're křížovky doing nebo here. co? But the Changs will reimburse you generously for the disruption of the Duggins oil and Jaký gas křížovky? No, operation. ABCD, ne? Stick it to those pricks. No jo, Co jedeš za to? Můžem to udělat, já jedu Bčko. tak já bych měl jet Ačko. A nebo jedem spolu. Ty jedeš za mnou, myslím, no. Jaj, nejedu. Teď jsou nový byty na prodej. Jo, on má opresora, tak to jsme ani nemuseli nikam jezdit.
Maria, proč to nejde jednoduše? It looks like you gotta take a truck. 3 more to go. Ty jo, no, fakt on letí tam, kam jsem teď dojel. Hej, to je kokot. Tam budu co nejdřív, to půjde. Okay, they just got 2 trucks left. Get rid of them. Ups. Co? To máš zase. Vy už nešťupej ten cukr. Přestaň, chovej se fakt normálně. Kluci jsou všude možně rozprášení. Já se tam nedostanu včas. Už jsi ty 2 vyřídil? No, teď vyřizuju dalšího. Já mám vždycky nějakou popelnici, musím sebrat jako. Jest, jsem zdrojil policajtům, takže to vykrát další obchod. Ježiš, proč jdou po mně nějací kokoti? Jo, to já nevím. Jsi na Cčku nebo na Dčku? Dčko. To rozpálí, když máš zatáčet. Jo, že? Teď si úplně jsem si říkal to stejný. No. Cheats. Okay. Good work. 1 truck left. Then we move Truck on to left? the big target. OK, mám jet doleva, no tak jedu doleva, no, ale to kam je... Tak už jenom Cčko. Vidím, ale... Stůj ženská, potřebuju nový vozidlo. That's it. You took out the whole network. Now we have to finish them off. They own the Los Santos Gas Company facility near the port. To je prachy. Destroy everything they got there. Security has been called in, so this may be... Šuj. Jedeš tam, Jo, nebo ne? jedu. Ježím z dálnice, já jsem jel na Cčko a ty to mezi tím tam vyboucháš. Ne, tak to byl on, že jo, on má opresora, já mám auto, já jsem taky jako nikam nepřijel. Já tam vidím tu motorku, no, to je ten opresor, že jo. No, Ty vole, tam se jich rozmnožilo. jo, teď jsem to viděl taky, no. Až jsem se z toho leknul, zase jsem zahnul blbě. A už to tam bouchá. No, on už tam je, že jo. Ale my jedeme úplně spolu, ale... Jo, to je tam někde, vole. Ty vole. Ach jo. Stávej ale aspoň. Širo. Teďka tady projde schválně mašina a udělá mi srandu, jo.
Tak. A. To ten je náš, co? Jo. Jo, ty jsi tady. No, už jsem konečně dorazil, to víš? Když se zdržuješ, pojď, dělej, pojď za mnou. Aspoň jednoho zabít, jo. Kde je ten poslední? Tady někde vevnitř. A jo, tak... Jo, ty skočí z kole dolů. Nade mnou. To? Lezeš ty. No, hotovo. To byla těžká práce. To je úplně easy, že? Proto říkám, nejlepší jsou ty normální hejsty, jo. Are you done at the gas? No to má jedno sedadlový a já teďka budu muset pěšky, bože. Asi tak, no. Mám tě nabrat? Radši ne. Stačilo. Já si vymyslet, jak se dostanu nahoru tudy. Já se naberu sám někde. Oh my lord! Bylo ochlouf. Jej. To je strašně jednoduchý, vole, musíme jít normální hejsty. Jo, je 15 000 a já jsem nic neudělal. A Jirka nám zase sedí na tom, ne? Na TSku. Na TSku. Ne. Já tady už před policajtem a mám 3 hvězdičky, no. Ty jsi skoupil tu dýmku, nebo ne? Jo. Je. Já právě si chci na ní koupit nějaký upgrade, jak jsem šel vykrást to je Obchody. Tak To je kolik, to je málo, ne? To je po 2000. No. My pro změnu jsme v A loadingu. moje auto je úplně rozbitý. To se mi tak vyplatilo $4000, za to se neoprávně dělalo. 4000 To sklo. babek, ty ve, a kolik autě? 3 si říkal, že tě honí, to se fakt vyplácí, no. No. Slepá ulička. No tak, To si maximálně přestříkáš auto, vole. Máš taky loading? Jop. tak když tak řekněte. No My ti to jako říkáme, my jsme- máme load. No už mi tam loading, ale teďka mám kolečko, no. A už se... To je druhý stage loadingu, už jsme Jo. tady. Můžeme, hele. Můžeme si můžeme uložit jít. Tak mě můžete pozvat. A ser, vole, založ něco. Já založím, počkej, kde je ta blbá banka? Já jsem s ním vzal do vody. To je kokos! Ty koko, sorry. Prčit, sorry kámo. To přišel o prachy. Ty jsi tam přijel z prachy. No, prej ulož si je do banky, ty. Jo. Ty po kom to kropíš? Come on, já jsem s tou dinkou trošku jakože do vody, no, zaušel. Takže musím zavolat to, že jo. Tomu Matul Instru... Matrošovi, ano. Jo. Tak, kde pak se... A nebo Downton, Zase si budu koupit nějaké lepší oblečení. Já vím, že na to mi může, jsem si koupil to jenom kabát za $71,000. Hej, vole. What's going on? To má zamčené. Dobře, já tady mám akorát toho Lamara a pak to Enhanced, že jo? No ten hejšťák. No. Jenže tam musím dojet. A já nevím, co tam mám dělat, tam už jsme byli. Ale ty nemáš prison break, ne? Tohle asi nebude prison. No, zkus to ještě, Jirko, hele, zkus to ještě založit jednou, teď jsme úplně zase jinde. Zlusní fejku. Jo. A když tam se připojí někdo, tak se napojíme my.
Může mi to přímo ukázat háčko, ty vole. Tak. No nějaký haste prostě, mám haste, ale to je tak všecko, co mi to tady ukáže. No a ty hrál jsi už někdy jakoby hasty? Ježišmarja, já jsem hrál Mission akorát to. No, právě. Konečně mu. Já už jsem doma, Hej, protože mě volal... dneska doručím tu sanitku. Už jsme doručili. Ne, Jo. do řeky. Kámo. Tady je jeden cápek, co má level 832, tak to je jako, že úplně se nepřipojí. Takže jdu vyzkoušet jinou session. Okay. Proč po mně jdou? Jo, to je drift. Jdete pořád na ty stejné silnici. Já sanita, hoši. Já mám prostě haste. Lester, no. Don't say anything. I don't know you. Or maybe I do. I don't remember. I got a job. A job that's so hot, we're gonna bury it in an ex-government facility under about 100 feet of desert. You think you're up for it? Buy the facility on Maze Bank and I'll meet you over there. This is bigger than any bank job we could ever pull. No, vstup do banky. Mám si něco koupit, nebo... 2 miliony, 3 miliony. Tak kdybych ne... Frodo, co z E? Frodo Pitli. Co je na session, nebo? Jo, já ten, jak jsem já. Tady dost lidí a on je level 1, takže by se mohl připojit třeba. Jo. Tak věříš? Já potřebuji nejdřív prachy. Laje Cezuka, tak ten má 675 level. Jo, je tady tak 30 lidí. No, to je nice. To už na video, ale... Není tady nějaká šitka, ať to splním. 400 000. Ještě jsou nahoře. O, díky. Ale ty jsou pěkně drahý taky, jako. Co, hráky? No. To je. Skladiště. To máš prachy. To se někdo musí připojit, tady je hodně lidí. Vždycko nechci, jako. No, mi taky nedá. Já musím vydělat prachy na ten haste ještě. Se všechno utratil za auta. Tak jak to s váma vypadá, nebo Jirko? Někdo se nechce napojit. Já když tak pojdu do toho Lamara, nebo já nevím, to aspoň. Jo, jeden to akceptnul, pojďte se připojit, já jsem vám to poslal. Padá, někoho máš? Jo. Oh nice, tak jdeme na to.
Mazerem se připojuje a on to akceptuje, že jo? A jak dlouho? Ale To nevěřím, že budeme hrát, ale ne. Joining. Má úplně jo. To je všechno. On je ve stejné army. Jako kdo? Ten cápek. On je asi to, on je v té. Jo, Army. Jo, Fetty Army. No. V tom případě to bude asi Čech. Asi jo. Mader Maxi. Ten by mohl jít s náma, protože on hraje na kompu. Napiš mu ahoj Maxíku. Takže plán je jasný, Maser krade autobus, jo. jo, autobus, klidně. Čo by mi to jedno. Akorát čekám, až s tím zavutí do potoka. Ne, asi. Ne, tentokrát to bude do vesmíru, vážení a milí. Vzhůru a ještě dál. Jo, on je to na hard, jo. Jo, to jsem dal já, aby jsem dostal co nejvíc prachu. To je pohodička. Já si vezmu to moje auto. Jo, tak počkej, dáme závody, jo. Počkej, a to se jmenuje jak? Jester Race Car? Jester... Jo. Jester Dinka, nebo něco. To mi tady nechci ukázat, já jsem s tím zaučil do vody, ale... Ještě nedávejte ready, já jenom... No jo, tak to s tím nepojedeš, no. A volal jsem ale tomu. To jsem volal tomu mechanikovi a ještě tomu Zápkovi. Co tam máš za masku, Jirko? Růžový kondom. Hello, InShot. Jo. Come on, baby, come on. Yes, please. Jo, proč jsem si vzal Vasilko, však mě bude zima, vole. Ty vole, si ven svetr nebo spodky? Ale on tady má tu Dinku, odpal mu to hnedka. To je smetek. Yes, GTA PC 5. Jsem tu? GTA 5. Grand Theft Auto 5. Jak už je to? Sorry, me bad English. Počkáme ještě na něho. Playing? Já mám InShot playing autě. GTA 5 PC. Ale Yes, já tam vidím, že já vidím na mapě Prison Pass, to mám jako, že já ukrást nebo co? Ne, počkej, zastav. Musíš si ten Prison Pass jakoby, kde to je? Já jsem si označil. Označ si ho. A jenom tam musíme dojet a vysadíš tam Masera a on pojede s tím autobusem. A jo. Muž. Wow! Hele, kdo umí z vás anglicky? Abych potřeboval překladač. No, co potřebuješ? Tam InShot píše, ptá se mě na GTAčko. Asi nejspíš na hru, co teďka paříme jakože za hejst. A Dman je, myslím, muž, jo. InShot na YouTube. Tyjo, ta tvoje Dinka není úplně jako nejrychlejší. Vidíte to popelnice. Asi... Ty zmetku! To je zmetek! On si to chce pořídit a pak to tady rozbije, počkej. Já jsem si to zrovna přinesl z pití a jenom vidím, jak Mazer mi zase dá do auta. Jo, takhle, tak proto si šel zavolat. To už bych ho to už bych ho neviděl. Viděl, zase bych ho někde nechal, ale... To bych tady viděl to takový jakože bez barvy a bez kol. Takový trošku připálený. Ale dítě rád máš. Ty nestěžuj. Počkej, ty nemáš ty kola, že jo? Že bych ti proděravěl kola. Ne, nebudu hnusný. Co uděláš? Ty jsi zmetek, vole. Ne! Jo, Jak sundej ho? To je tak počkej, ty parchante.
Nemám bouchačku. Teďka to vemte doleva, buďte tak hodní, jo? Jo. Tady, teď. Neboj se. Left a rovně. Kam jedeš? Kamen. Já vystupuju, vole. Vyskočil. No, ještě No, že to jsem vidím u vyskočil tebe, no. včas, jako. Každopádně Maser bere to, jo. Já ho zabrzdím, ten autobus, a ty si Ježiš. No tady, hele, tady to uděláme. Ale tam je policejní helipotvor, Ross. Hej, tady... Jakoba zpátečkuje, co děláš, vole? Ale tady ho zabrzdíme. Down. Pojď si pro něj, No, pojď si teď pro něj běžím asi, ne? Dejte tu helipotvoru, ne? Kde Jo, helikoptér? je down, je Hej. down. Jo, dobrý. Jo, Já jsem myslel na toho pilota. dobrý, Tak to dobrý. jsi mi neudělal Ano, teď vůbec co velkou tady? radost. Masérku, Běžím, co děláš? běžím. Teď další policajti jsou down. Ještě tak 100 metrů. Ne, 50. 20. Trošku peklo by to chtělo. Mě tu nechaj, ty hovada! No však nasedni do toho autobusu. Dobrý. Tak teď musíme do hor, jo? Co je? On se zabil, ne? On se přel, vole. On se přel. Už asi se to opakuje. Vy jste mi ujeli, Ne- já jsem tam chtěl to a oni začali pálit policajti a já měl raketomet, tak co jsem chtěl nastoupit do toho jeepu. Nejdřív to. Už jsi měl být dávno v tom autobuse, ty vole. Nejdřív vyskočíš z mýho auta? Hej, já jsem pistolkou zabil jednoho policajta a to auto vybouchlo. Ne, já jsem po něm taky střílel. Aha. Snad ne. Já si jdu pro pití ještě. Jo, ty dneska piješ z toho TSK, že jo? Tam asi na tom TSku bude hodně velký teplo. Hele, Masér, ty máš jedinou úlohu, nastoupíš do autobusu a odjedeš do hor. Vážně? Takže nejdřív vidím autobus tady, tak k němu běžím, pak je o dalších 300 metrů tamhle vpravo a pak nakonec, když už jsem u něj, tak ujede někdo, že jo? Tak jako co mám dělat? Jo, jo, už to chápu, ten týpek s tím odjel, no. Jo, a on tě tam nechal No. vole chcípnout. Jo. Hele, nejhorší je, že pokud to ještě failneš, tak ten týpek se na séra odpojí se No. určitě. Hele, moje kára, ty vole. To je! No. Left. Fail. What the fuck? Fakt? Jo. Please. Ale hovno. Ein shot. The joink. GTA. Come on. Ale můžeme to dát ve třech, nebo ne? Ne. No tak asi jo, hele, protože můžeme hrát. Jdeme. Aha, tak ne, no. Co jste udělali? Nic. No, ten idiot se odpojil, že jo? On tam byl? Akorát já jsem tam neviděl tebe. Tak já nevím. Oh, bože. Už to zase začíná, já to říkám. Už to začíná. To je prostě... Kdybys neumřel. No tak už to máme, no. Aha. A kdo mi ujel 3krát s autobusem? Já ne. Já jsem byl dopředu, aby jsem zabil Já taky, lidi, no. tam Voxy, to ahoj. přijíždějou. Vítej na Twitchi. Bych chtěl už jakože toho někoho, kdo bude šťastný Vivox? hrát. Kdo ve Vox? Warframe nemám nainstalovaný. Takže asi... Warframe. To jsem nikdy nehrál No, Warframe. ono to není špatný, jo, ale nevím, jak to teďka Já jsem vypadá, doufám. jak to s tím vůbec je. Dřív, když jsem to začal hrát, tak hrál jsem to rok a půl, ale tam ta katana a takový ty věci a ty pohyby, to se mi dost líbilo a pak tam začala být divná komunita, takže jako nevím, no. Jako jak divná. Víš co, dospělí odešli a kidi jim vzali prostě, kidi jsou dospělí. Je tam hodně dobrých změn
No tak to já nevím, že jo, jako, jak to uděláme. Nemůžu to slibovat to nebudu, neříkám, že třeba někdy, ale já se nemůžu roztrhat, že jo. Mezre, pojď za mnou. No tak, Pojď za mnou. nestřílejte mi do auta. Je, ale traktor. To je rozhraní 20 let, a víš. Aha, jo takhle, tak to jo. Jele, tak do prčic, já už nemám auta, ty vole. Pojď za mnou. Pojď sem. Jo, jdu. Teď tě zahodil 2000 pro tebe. Teď tě zahodil 2000. Tak. On zahodil 6000. On povystřelil raketometem na 3 metry. On zahodil 6 metrů. Mezre, pojď ke mně. Vidíš mě na mapě. Pojď ke mně. No. Jedou. Pro tebe. Jako jeden čas jsem o tom přemýšlel, ale teďka momentálně asi ne. Uděláme s tím autem bum bum? Ne, uděláme nějaký hejst konečně. Tak já jsem ready, Pustil si to tvé auto, ne? To už nemám. Tak to ještě To už jede. nemám. Však tam je. No, Já ho tady vidím. no tak ho vyhoď do luftu. No. A kde máš vole? Ale to já špatný nemám auto? raketomet, tak se musíš si ho odvízt. Jo. Ne. Takže já mířil na auto, podívej se na to na stream. To jsi nemusel. Já jsem na tě nedělal bomby. Pojď, co děláš? Tak. On se odpalil raketometem. Boží, co ten hejst? Já čekám, než mi jo, Lester už mi volal. Nějaký generál mě pozval. Kdo generál? No. Kilometr 436. Než jde to za... Gerald, nebo jak se to nenažraný. Ne. Chceš taky, viď? Počkej. Chcem. Pojď. Říká krmení, pojď. Ano, když se někdo připojí. Pěkně no, pěkný mis. Bum. Hej, to je smetek. Počkej, já žiju, vole. Jak to do prčic. Tak co, jak to bude s tím hejstem? No, už to pozval. Jo, mně nic nepřišlo. Jo, přišlo. Asi. Mount Bounty Target, to je ono? Ne. Musíš dát na sebe to bounty. To ti dáte peníze. Aha, jasně, jako včera, viď, no. Ale nevěří ti ani okurku strčenou mezi Už se očima. připojili nějací 2 hráče. Je to zase lívnou. Ach jo. Tím myslím vás. Počkej, on tady není ani. Jo, připojil se někdo. To je master. Ziar To vůbec nevidím. 199, uvidíš. To vidím. Jo, fakt. Jo. Let's go. 121, zapínaj. Teď už se snad dáme, pánové, sakra. Tak pokud mi zase neumře. Hele, podívej se ty, já Přijdem na rozdíl dopředu. od tebe nesedím celý den na TSku, aby mě to připalovalo prdel, jo. Takže mě chvíli vynech. 3krát mi někdo štípne autobus a já musím chodit pěšky. Kdo tě ho štípl? Ne, on ten týpek, on má pravdu, Maser, on ten týpek vystoupil ode mě a šel po tom autobuse a on potom ujel Maserovi, no. To je v prdeli. Ach jo. To je fakt nehoráznej bordel toto. Kamaše a všecko. Hele na ty kozičky jeho. Dejte ready. Seš Já jsem ready.
Víš, ale vodu a pak Ready. nás pustí haste. Myslím si, že ta postava Dík, Mifejku, za radu. Maderem je asi tak 3krát hezčí, jako no. Hele, ne, že? ne. To je její matka, co jde vzadu, jo? Pozor na slova. Jo, holky. No, už tady mám poslední auto, já ho nevezmu, já jdu. Tak kde se? Ne, já si sednu sem. Okay, tak já jedu pro ten present bus radši. Pojď Masér, nasedej, vole. Já k němu nemůžu. S ním nejezdí, pojď nasedni, rychle. No, jdu. Díky za náskok. Ježiš, on se loudá, vole. To mám poslední auto. To bude jak štěk, ne? Ne, já radši ho vezu, vole. Já bych řídil v dešti, jsem blázen. Stačí, že mě prší na kozy, jo. Kozy ne, ovce taky ne, jedině. Wow. Kde je prce Jirka, vole? Pojď, miminko. Miminko chce kakat. Jo, počkej, aha, to nejsiš ty. Kde jedeš, vole, Jirko? Já jsem jel trošku blbě. Aha. Vidíš ty drifty? Ty vole. To tady provádíte, jenom si odskočím. Ježkovi oči, no. Co dělaj, vole? Hej, to bylo dobrý. Viděl jsi Jo, to? viděl. Já jsem pro další dveře. Kámo, ne, já jsem někam spadl s tím mým autem a já nemůžu vyjet. Tak z něj vystup. Máme jenom dvoumístňák. Vidíš, aspoň na tebe došlo. Maser za to může, ano. Tak teďka za to můžeš ty, najdi si koloběžku. Pojď, svoj tam doběhneš pěšky. Hele, kradeš autobus, jo, pokud ten týpek už to neudělá. Ty vole. No, tak řekl bych, že... Nice. To bylo plánované. Ano, Jestli tady. Ano. Yes. kde je ten autobus? Ještě Nice. kus. Dostal jsem Tady, se tady. z toho, kámo. Jo, Pojď pro něho. Jo, on už ti ho vzal, no. Tak to je jedno. Nasedni. ne, je autobus. Ty vole, on mu ujíždí zase, on už mu zase ujíždí. Teď je Ježiš, on spadl, vole, Maser spadl, vole. to nemůžu ani do toho. Už je to zase prdelý, Jirko. Pojď nasedni někam. Ty vole, Pojď sem, Ale- Maser, vole, co děláš? prdele. Kámo, já jsem omylem vystoupil z auta. To už běžím. Maser, vole. Dobrý, jede. Dobrý. A Masera u sebe v autě, tak to děláme, jo. To si někdo mohl vzít helikoptéru. Dobrý, jdem se ztratit. Mě píchli gumu. Ještě sejmuj ty Kde helikoptéru, je? vole. Ty si můžeš. Jo, tamhle. No můžu, ale jeď. Dobrý. Ale tak ještě ne. Je daleko. Já si snad na to vystoupím. Jo, kolik toho vydrží. Bacha, brucha. Dobrý, jdem odsaď. Sejmeš tu helinu. To jo? Už na ní uvidím, ale. Tak jeď. Kámo, já se tam budu. Musíme sejmout tu helikoptéru. On to lívil, ten cápek. Zase. Ne, ty jsi to lívil. Já ne. Já jsem se nedíval teďka, Já jsem kdo napsal, to, že Jirka. kdo to lívnul. Jirka Lev tam byl. Jo? No.
Já vás zapiju. My to nedoděláme prostě. To snad ne. Ne, kdo jste dali Freeman, kámo? Ne, já, aha, no, tak ale já jsem nic nezmáčkal, Ne. Nemohl vystoupit z auta, nebo jak jsi to říkal? To bylo trošku před nějakou dobou zpátky. Jo. Hele, polej to tam kečupem, prosím tě, zakvrdlej s tou klávesnici, ať ti to tam vteče a konečně to doděláme. Ne, něco mě říká, že to je bez šance, jo. No. Tak pokud bys dali toho čtvrtýho, tak by to bylo. Jsi mě nevymluvil si do čtvrtýho. Čtvrtýho máš pod sebou. Takže asi tak. Na to. Rozešlete to, prosím vás, tyhle, A pindujte, jak budete moci. Dívaj za loading screen, to je... Fuj. Já taky, no. Z dlouho takovýhleho, jako... Kde pak to je? Aspoň budu mít opravený auto. Co já poznám. Mám iluzi v tom, že ráno vstanu, že si ní... A na kopu si vanu. Tak co, kde jste? Už to... Víš, kde jsem? No, tak na židli pospěj, stačí před nás monitorem. Tak. Já už to mám na loadnutý. Ale stačí úplně, když nás pozveš, já jsem úplně někde jinde. Stačí, že mě pozval někdo další. Já čekám, než ten Lester mě jakože zavolá, aby jsem se mohl tam připojit. Jo. Do toho mýho jakože toho Jo, chápu. baráku. Chápu a rozumím. Tak já bez tím tam zkusím dojet, že by to bylo možná rychlejší. Ty mi to posíláš. Obrana, defenze, letecká. Zničit. Tam, turret. Nahoře. Ale já to moje auto dám vytuněný, takže... Tak vážení, já bych s váma takto šel, ale tady je to prostě, to je top, no. To je, že... Maser dostane autobus až na Vánoce. Takže se nezlobte žádný. Možná by to chtěl do toho čtvrtýho. No, toho čtvrtýho a máme všechno prostě vyřešený. On čtvrtý je, ale nevím kde. Nikdy nedám další vanu, mám sem a... A tak se zakoktám, protože tady na židli sedím a ten hejst mě sere sám. Čtvrtý nám chybí, to je fakt peklo. Jsem se zase... Ještě nezavolal. Já ti volám, tak to zvedni. Jej. Jo, už. Docela nice. Hodně velký výkon. Ty seš pro mě ex? Ode mě sex? Ty seš moje ex. Ty seš moje ex. Ty seš moje ex. Nečekáš sex. Ty seš moje sex. Nečekáš ex. Ty seš moje sex, nečekáš ex. Použijem sex. Lol. Já můžu zapnout i tu, já na ten Prison Bus, ale Prison Break už můžu zapnout. Ježi, prosím tě, honem. Ale zapnu nejdřív ten Prison Bus. Do prdele jsem to podělal. Ach jo. A? Přišla mi SMS. Jsem naštvaný jak pes. A? Jdeme na to, boyze. Ještě neuchybí ten poslední. Ty vole. To už se najde, ale dneska to padá, vole. Jo. Venku. Začátek top. To je teda šok. Standardní armor, to si dokoupím. Jo, to je taky, vole. To se vždycky hodí. Jo, špinám, ten se vždycky hodí, když pak nám tady pěkně rodí. Pozval bych nějaký další čávo. Tu je neříkej mi ávo.
Fakt nikoho tu nemám. Je to otevřený, tak to zvedám. Oni tady... Proč u toho máš tu travičku zelenou? To, Marťo. Co je, vole? Víc. Víc vůle. Co je, vole? Víc vůle. Front last haste. Poslední z hastu. Jo, vidíš, to taky můžeme dělat. Front last haste. To je snad zabitý tohleto. Já chci ten autobus k narozeninám, nebo já nevím, jako ponožky. Nešlo. Je těžký, když to není... Je to těžký, je to těžký. Nemají tady něco rychlejšího trošku? Na GTAčku třeba. Kolik máme hodin, vážení? 4 hodiny, tyjo. A ještě pohoda, vole. To jo, ale pohoda pro mě jde, já potřebuji taky se vyvětrat a tak. Julíni! Ty seš moje ex, ty nechceš se mnou žádnej sex, tak mě to vůbec nevadí. Až mě to péro poladí, když dopíše, tak se doplní. Ty nechceš žádnej sex, ty seš moje vlastně ex, vrátila jsi mi klíč, ale tak tě pic, ale... Pojďte. Celou Evropu, Malajsii, Mongolii, všichni se napojte, i když je to pro 4, ale už ať to sepneme, dohrajeme tady ten prokletej hejst. Prostě tak běž, holka, pryč, nevrátila jsi mi to, co jsem chtěl. Co já jsem vlastně teďka zapomněl? Zapomněl jsem tenhle pekelnej hejst? Bože, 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 pojďte hoši. Já to vidím na poslední 2 pokusy. A pro dnešek to končím. A nebo prostě zkusím to já u sebe. Z počítač. No ale... Když já potřebuji vydělat, myslím, abych mohl mít další ty hejsty od Lestra, tak já musím koupit nějakou nemovitost, no. No ale... To je právě to, si stejně nezahrajem, protože první hejsty jsou jenom pro 2. Tak třeba ten pitomej bunkr. Tak bunkr mám já, že jo? No. Tak chcete ten bunkr nebo co? Tak já tady nechci javkovat, koukej jak to zase vypadá, tyjo. Tak jdem na to, vole. No, ten to leftnul. To není pravda. No a teďka mě někdo, teďka mě někdo přizval na hejst, no na prison break, ty vole. No dobrý, tak mě pozví, vole. Tak se napojte rychle na mě. Můžeš taky pozvat klidně. OK. Jste tu? Jo, on ještě nezve, že jo? A nevím, co invite to game. Tak buďte hlavně rychlí, ať to tepnem. Měli byste to tam mít. Jo, ty jsi to poslal takhle, jo? Jo, tak hloupě. Jak hloupě, než já to vyroluju, ty vole. Akorát je to stanice, není to autobus. To je jedno. No. A kdo tady bude dřív? Zkuste to poslat ještě jednou. Mně to taky nejde. Já se tam nemůžu připojit, nevím proč.
Měli byste to tam mít. Už je to plný. To je rychlý. Já dám s nima, vidíte něco mezi, nebo se dívejte chvíli a uvidíme, stejně to asi. Tady má někdo, Okay. No, tady má někdo 457 jako. Cože? Přeju ti hodně štěstí, Jo, no. ty prachy by se mě hodily, 164 000 mohl bych koupit tu nemovitost, že jo. A jinak díky. Diana, zdar. To... Ne, já to prostě budu muset taky takhle dělat, přijímat náhodně ty, že jo, ty hejsty prostě. No, ale mě to na tebe nešlo napojit, No, nevím protože proč. už tam byli, že jo. A já nevím, kde mám toho druhého cápka, tyjo. A tamhle. Pojď, kámo. Oni tady nechají. Žijeme s... Okay, we got two teams. Split up and hit your objectives. I'm setting up a healthy atmosphere of competitiveness. Here's that. Kdo jede se mnou? Nikdo? Doc team, Reshkovsky's car is part of a shipment headed Oh. out to the Pacific any day now. These guys are professional thieves. To jsou pitomci, ty vole. So don't expect to walk in Mirror Park. Kurde! Co? Aspoň nám popisuj, co se tam děje. No, byli tady dva policajti, já už jsem měl dávno vyrazit, teďka jsem si toho všimnul, že oni nás pak budou nějak krejt, protože mají falešné uniformy. A jedu na tu policejní stanici nebo kam. Takže asi tak. Musím to brát všude. A serou se mi tady auta. A já jedu s tím posledním mazlíkem. Ne, já bych měl mít tady vrakoviště, to by se vyplatilo víc. Chceš nějaký kus železa? Řekni železo a zaplať 5 € po roce. Chtěli prostřelit Co děláš, Jiříku? pneumatiku. Teďkom vykrádám zase ty. Ty jsi šílenec, co? Tak já nevím, či jsem jakože nějak vydělat. No to je pravda. Trošku. No, jestli máš to, nejlepší jsou o prodávání aut, jo. Jo. A jakože... A musíš si koupit, no musíš si koupit na to, jakoby Office nejdřív, jo. A to vlastně nemáš. Kancel. Co? Kancel. Máš Office? Já myslím, že mám, ale... Ten Office se dá koupit kde? To je na... Nemovitosti. To má na internetu. Co to je za stupidní cestu? Teď jsem jel okolo policejní stanice a tam nikdo nebyl, protože všichni jdou po mně. Prčic! Zastřel. Ty na mě frajo. Jo, jsme v přístavu, jdeme vykrást loď asi, nebo co? Ne. Jasně, já tam nechci věc, kámo. Kde je ten cápek?
RPGčkem. Na loď, tady se leze na loď, ne? Tak mám 3 hvězdy. Jo. Tudy to není. A kolik jsou kradl? To je tak za 3000, ne? 1936. No taky neví, kudy tam máš vlízt, nebo co? Já Do nevím, prčíc! Čímkoliv. Jo, už po mně nejdou. Jo. Takže můžu vykrat další Au. obchod. Tady ode mě 0,20. Tak les aspoň ženská. Les dolů. Jsou všichni na lodi. Au! Když tam je 30 aspoň. Motherfucker, on nadává na svoji matku, to je dobrý frajer. Řve, prasečí kvičení. Kurňa. Ještě jsem vzal ty prachy, kámo, já jsem za peníze a zabil mě nějaký cáp. Já to vidím, že jsi zemřel. A teď ho půjdu zabít, kámo. Oni mě ještě Do zabili prdělky na fialky. O, já jsem na lodi, pozor. Takhle by mohla zůstat za celou dobu, jo. Aha no, tak mě to nedalo ty peníze, já mám 1541. Takže. To se si ztratil, protože tě zabil, že jo? Oh. Takže když si koupím na internetu to si můžu koupit kde? Nebo jak si to jmenuje? Koupit? Ten Office? No. No ale nemáš peníze, že jo? To nemá, no. Ty vole, tady jsou ještě Floydy, hoši. Aha. Kurňa, tak a to bude prostě jakýkoliv auto, co čobnu, tak můžu prodat, nebo co? Ne, tam na mapě se ti vždycky zobrazí auto, který musíš jako najít, ukradnout a máš za to potom 100 000 za každý prodej. Což už je jako dobrý, no. 100 000 to je nejrychleji, si tím vyděláš peníze. WTF? 100 000 jako je docela dost, no. Pojď. To je, oni to zase lívli, nebo co? To snad není pravda, tohle. Počkejte, jako fakt. Jo. Tak to nepotěší. Asi se teďkom půjdu dát všechny peníze, co mám. Rychle do toho, jsem prodělal. Do banky. No. To mě mrzí, vole. Jsem prodělal $400. No já myslím, že on mě mrzí, vole, že oni to zase... Zdůř, Monka. Vítej. No nic, zkusím to ještě jednou. Ne, počkej, pojď s náma, jak ještě jednou? No, až se mi to naloaduje, ne, tak jako půjdu s váma, ale prostě z toho křápne v hlavě, z tohohle. Budu mít ořešák z toho. Koho jsi tam zdravil? Chipmunka, nebo co? Monkas. Pepíka na YouTube. No vidíš, ten s náma třeba půjde, vole. Monkas to nemá asi. A jestli jo, tak na PS4, že? A jak to, že furt ti tam chodí všichni z PS4, vole? Nevím, tak hrajou F-More, hrajou něco jiného. Víš co? Však ty ani nemáš PS4, ne? A měl na maximálně PS2. Big God. No, mě přizvěte.
Zas tady zůstane auto, ty vole. Teď nebo vidím nějaký červený auto, to mám ukrást? To já nevím, vole. Ne, to jde po tobě, myslím, vole. Teď tě bude chtít zabít spíš, vole. Jak máš vydělat prachy, když oni to lívujou, ty vole? Jo, tak jsem dal správný název zase, prachy zadarmo. Teď pokud mě zabiju, tak o nic nepřijdu. Jsem si dal peníze do banky. Jirko, spíš to zaloj zase, jo. Jo, ať tam stojíme, to je úplně... Stojíme, vole. Úplně bez. Tak akorát po mě do policajti, takže já pak nebudu mít auto, že jo? Pokud to. To nevadí. Z toho auta odejdu. To je jedno. Ty vole, já nemám v garáži už ani šunku. Ano, tak teď skončilo ve vodě. Z bazénu skončilo to auto. Ach jo. Já snad budu zabíjet na ulici, to je výhodnější než dělat hejsty, když se to lívnou. Já jsem ready, však já čekám, hele. Jo. To Jirka prostě tam si hraje s policajtama zase, vole. Máš ten vibe. Jo, vidím. To prostě chce někoho, kámo, ještě někoho, jinak tady my prostě budeme čekat, kámo, 2 hodiny. Aby jsme to prostě dohráli celý ten Prison Break, víš co? Ach bože. Je tam, když v Dauntlessu se napojím, někdo se připojí, anebo když to lívne, tak aspoň jdu sám, že jo. No, to je stejná cena, akorát, že to je autobus. Ale nechcete ho přesprejovat na růžovo aspoň? Víte, že by to zabralo možná? Proč ne? Ty tam prosím tě, Marťa, se si hoď fakt ten bunkr. Tak mám ho hodit teď, nebo? No, já to vidím bledě. Stačí říct, ale. Takže tady se nikdo nenapojuje. Koupni to tam. To je aspoň jistý. Počkej, vlastně ještě co jde udělat? Jde online. Jobs, Play Jobs, Rockstar. A tady někde ten. King je tady, to jsem rád. Už se to probudilo na chvíli, vážení. Pozor, máme rádi červenou, protože autobus je modrej. Co to říká o Jirko, vole? Už z toho začíná asi šibačka z toho hejstu. Když uděláme toto, dáme haste a dáme join lobby, tak co se stane, vole? Je to zase prázdný. To se nikdo nenapojí.
A dolívuju. Založ to, buď tak hodnej. Já bych šel ten bunkr. To se dá taky dobře vydělávat. Já jsem... nebudete křičet. Já jsem omylem. To je jedno, už se bojím. Teď vypil GTAčko, ne? Ne. Něco daleko lepšího. Jo, počkejte, už to bude. Dáme bunkřík. Hele, tak Maser, ty jsi u Jirky na serveru, nebo ne? Protože musíme být všichni v tom facility, já teďka nevím. Se podívám. Tak se napoj na Jirku, jinak to nepůjde. No. Vy to popojedu, nejsem ani na jednom z vás teď. Join game. Tak na Jirku, ale se poj. Jo. Abych měl zase aktualizovat ten svůj playlist, co tady mám. Jo, nemám auto, takže... Auto nepotřebuješ. Maser tě měl rád své zem. Jo. Pokryva 98 mě pozvala na Prison Break. To si snad ze mě utahujou všichni, oni... Tak to ještě nebo ne, kašli na to už. Pojď, dáme ten bunkr. No, teď. Napojmer. Já se podívám do prázdné garáže. Počkej, ale tak proč si ty auta neobnovíš do té garáže zase? A jak? 4375 dolarů, tak to jo. Co myslíš jak? Však ty můžeš zavolat ten Morris Mutual, že jo? To ti tam dá všechny auta zpátky. Borise? Co? Borise, nebo co jsi říkal? No ale dáš telefon a zavoláš Morris Mutual, že jo? Morris. Mechanik. Hele. Ne, mechanik, vole. Jde mi opravit. Potřebuješ nejdřív opravit, že jo? To by je někdo zničil, vole. To nezvedák? Nebo jsi mi odpálil. No. Mi to zavěsil. Říkám Morris Mutual, musíš je nejdřív opravit, ale. No teď hledám Morris. Morris. A hlavně nejseš u nás, že jo, tady. Teď jsem se napojil na Jirku. Hello, this is Morris Mutual Insurance. Aha, tak já nejsem u vás, vole. Lock knife, co to je? I can do that. Utal jdete po? Budete doba. Podívám do toho laptopu teda. Travel, fashion, media. Nic pro mě. Co to tady mám? Terminátor. Mr. Reds. Co děláš, vole? Já nic nedělám. Čekám na vás. Dobrý, konečně jsem u vás, ty. To jsem připojil už, jo? Jo. Morris Mutual Insurance, how can we help you? Já vám můžu pomoci, no. Make a claim. Comet, Patriot, claim all. I think we can handle that. Je takhle. Mika claim, to je jak závodník Formule 1. Jo. To je, vole, make a claim, vole. Mika, už mám svýho drahouška tady. Tam moje. Tak, hele, připravte se drahoušci, vole, už to bude za chvilku. Tak věřím.
Je zase zapnutý vertikál. Tak, hele, přijměte tady to nejdřív. Moment, hned. Jo, mám. A dál? Je všechno? Pozor, No, ještě jednou. Ještě to musí potvrdit ten, že jo? Tour History Games, vítej. A ještě to musí potvrdit ten Já Jirka. ne. Jo, já jsem si myslel, že to, mám to. No, teď vás pozvu do facilities a Akorát konečně budeme něco hrát. Počkej, já se chci ještě koupit nějaký jiný oblečení jenom. Vole, slyšíš to, To Maser? snad není pravda, ty kráso. Maser, řekni mu něco. Víš co, Teď jsi měl už 3 hodiny, co tady jsme, vole. TS-ko, slez z toho rozpáleného, já nevím už, vysílače a na chvíli si hlavu strč do toho, do okurek a nohy si dej do ledu. A pojď už, dělej. Hele, ještě bych mu řekl něco z prdelí, jo. No, prdelní díru ještě neviděl svůj. Tak, hele, teď přijměte toto a toto. Bože, můj bůh. Bushido. Hele, teď si odskočím na 20 vteřin, jestli tady nebudete ve facilities, tak uvidíte zmeci. Já jsem tady celou dobu. Nefunguje. Jebeliny. Nevím, co z toho mám přijmout. Já budu teda mezi odpalit tím kanonem, jo. Koho? Nic. Nemůžu, no, škoda. To není škoda. Ty můžeš? Já nemám. To se nedá řídit a troubit. Předtím byl se připojit. Já jsem napojený, ale akorát nejsem v tom, že jo. Já nevím, co z ty zprávy... Ještě to... Ne, ty se musíš napojit do facility, ještě to nejsi. Bounty target... Máš to v text, nemáš to v... Fineboxu? Job listu bys to měl mít. Jo. To je to Jabeli? Je to ono? Job list. Já vím, ale ta zpráva... Já Bude to od toho? No. Což to je připojil? Já už to vidím. Hele, Jirka tady je a Maser tady Ne, není. oni posílají invity, to dělají Jako schválně, jako... Počkej, takže mám ti to poslat znovu, nebo co? Jo, musíš asi, jinak nemusíš. Okay. Ne, to už to můžeš zapnout, on se připojil. To už je Tak. tady jen poslední, jo. Já ho vidím Kde na to mapě. vidíš, vole? Na mapě. Jsem v hangáru, teda v Jaké bunkru. mapě? A jo, Takže to můžeš zapnout. ok. Takže pokračujeme v tom, ne? V tom setupu. No. Pokračuje, můžeme. A bude nejtěžší, kam bych dal. Jo, dáme. A škoda, že si nemůžu tam vybrat auta. Jo, aha, takhle. Jo, to je poslední setup, ty vole. A potom půjdem haste normálně. Nice. S Akulou, no tak to je... Ty vole, tak to je vlastně to, no. To bude těžký.
To je jako masér, hele, nekecám, chcípne tak 10krát, vole. Típálku. Já byl v paneláku, ne? A teď tady slyším nade mnou, jak tam někdo má ty basy, ne? Jak to úplně duní. To ti dupou sousedí. To jsem možná já, vole. Kaho, to je kvalitní auto. To je moje auto. Pojď si jo, já se jdu zavát naší. To musím zavát mechanikovi, ne? Aby ho tady měl. Jo. Nepojedu s tou plechovkou, vem si ho. No, počekám až že... Počkej, či je ta plechovka tady? To je moje. Tak co, počkáme na něho. Počkáme na něj. Mě to nechce, že ho tady spadnout to auto. Když se vehicle, vybral jsem si ho a... Zavolej mechanika. No, zavolal jsem. Jo. You are the request delivery. Mi to píše jakož otazník. You are too close to your... No, protože tady máš vozidlo, no. Tak počkej, nasedni. Já tě odvezu dál. Ne, tak pojedem tady tím. No jo. Macerele, co si to vzal, to je snad moje druhý auto, ne? Počkej, to je tvoje, jo? No. Jo, ty tam máš na to Michaela, hele. Mám. Píchne mu je, jo? Počkej, ne. Už se zase začne, vole. Ale konečně něco děláme, už mu to, nepíchej mu to. Nepíchej. Co dělá, vole, kam jede? Když taky zkus se trošku předjet. Ať už tam jsme. Počkej, já pojedu s ním takhle, vole, to je zábavný ho sledovat, co dělá. On ještě by... Hele, tady to bude nejvíc zábavný, tady tohle. Tady to nejvíc baví, kámo. Píchni mu. Píchni mu teď kolo, vole. Já si najdu svoji cestu. Co dělá, vole? Co jste udělali vy? To on má neprůstřelný asi. Ne, už mu to nemá. A to nemám prachy, nedělej. Proč ho tak šikanuješ, vole? Co dělá? Vidíš to kolego úplně. Ale čím na něj? Co je schopný udělat, vole? Tě přetočí. Dík. Pojď. Prej, disconnected. Já jdu opravit. Zde máš auto. Prej, já si to jdu opravit. Za mnou máš auto, kámo. Dobrý. Stojí. Ty vole, co je, he? Hejba. Proč jsi začal hořet, vole? Jedem. Jo, já nevím řídit auto, jo. A tebe jsem někdy ve skutečnosti viděl. Počkej, nech ho, vole, už mu to nestřílej. Tady šikanuju. Jedem. No vidíš, to máš lepší, vole. Ne, tam to bylo dobrý. A jeďte přede mnou. Ty vole. Nechte mě bejt a jeďte do prčí. Ty vole, už mu to nepíchej, to nikdy nedokončíme. Prdele. Moli. Bez tak nám píchl kolo, ne? Ne, nám nemůže píchnout. Dělej, jeď! Počkej, já potřebujeme na něho počkat, vole, bez něho není prdel. Už jede. Jo. Hej, nech mu to, ježiš. Já na to sedu, vole. Hej. Jo. Už mu to nech, vole. Protože ti nemůžu zastřelit. A to nejde. Vem si, hele, vem si tady to, máš? je to stejný. Máš tady dvě. Že to přejede, vole. Hele, kámo. Tak tam máš. Tady, hele, vem si toto. Já jsem mohl stopl už. Jo, ono to hoří, jo. Dobrý, jedem. Už mu to nech mu to, vole. Já jsem střed do toho, co bylo za náma. Doprava, vole, kam jedeš? Nahoru. Jedeš špatně, kam jedeš? Jedu dobře. On pojede přes tu skálu. Sedu, jo, přesně tam vyjede tam. Jo, počkej, já to chci vidět.
Uj. Bohužel ten vjezd tady je jenom jeden, tam se nedostaneš jinak než tady. Keci. Já se dostanu všude. Jo, tady NASA, kámo, tak to jo. Pojedem raketou. Tak. Až do vesmíru. Ty kam jedem? S váma se Myslím, nedá že si neschovat jezdit. Kdybyste měli kočárek, tak aspoň vám ho můžu to zničit. Čekej, co děláš, vole? Já to máme jít dovnitř. No. No tak já to konec vezmu. Tam vléz, ženská. Tudy nejde do prči. Ty jsi to hrál, že víš, co máš Tak dělat? vždycky musíš Jo, přelíst. já jsem to hrál za tohle. U cápka. Já jsem měl taky Doomsday. Jo, já jsem se to kupoval. Jo, já jsem měl těch 200 milionů. Pak já jsem si koupil ještě něco, ale... Jo, už jsem tady, jo. Tam jsem měl střelnu. Kámo, to jsme šli tak vysoko, kámo. Já jsem až teprve v 5. patře. Jo, už to mám, vole. Já už jsem to udělal, teď máme čekat. Já mám jít až nahoru úplně. No já už jsem tady dávno. Aha. Jak jsi tam dostal, kámo? To si vítám? Jo. Já jsem šel po schodech. No tady. Hej, teď ale po Masérovi půjdou, ale. Jo, on furt hledá ten vchod, vole. Tak když mě pořád ničíte auto, jak se tam mám dostat bezpečně? Dobrý, jdeme na to. Jinak máme 4 hvězdičky, jo, takže... Škoda, že máme 5, to by šlo i tanky. Teď už zase můžeš dolů, vole. Po mně střílí. Ty vole, ty jsou docela ostří, bacha. Tak jedem. Ty vole, jakože. A jo, tady výtah, kámo. Já bych potřeboval pomoc, hoši, docela, no, jako, bez prdele. Ty kráso, tady pojď, vole, bacha, ale oni jsou docela... Ty jsou fakt na houby. Co se stalo, vole? Buchlo auto. Hej, hoši, co jste udělali? Tady jedno pokračujem. Já, jak se to jsem moc nestřílel z toho minigunu. My jsme úplně... Aha, to zbyl ty, jo? Jo. Jsem na druhý straně. Já jsem na druhé straně, hoši. Asi. Jednak dobrý auto tady máme. No, už to bude vystřílený, ale... Kde je ten cápek? Tady je za mnou, u mě nevím, někde. Je tam někde bagnutej. A ještě bacha jedou policajti, jo. Já ho nikde nevidím. A co potřebujeme čobnout? No teď potřebujeme jít na Akulu, jo, to je někde na letišti, tak jedem tady. Vem si auto. Jo, to seš ty. Jo, ty jsi mě to ukradl, ty zmetku. Tak nastup. Počkej. No dobrý, no. A co třeba dělá Macer? To mě zajímá. Kryju vás. O, už nekryju. Jedem, ale nastupte. Jsem dokryl. Jo, tady má nevyjedu asi. No, paráda. To tady Kana, tak to se jdu takenout. Zalez tam. Nazdar, Atlas. Já to beru s krátkou. A kde je ta Akula teda? No nechápu. Nevím. Aha, on je úplně někde jinde totiž. Ty vole, my jedem špatně. Kde jste? Kde? Ty, no tak díky, vole. Já tě zabiju, vole. Jsou hovadi. Tak teď nemáme ani jeden auto, no, tak díky, vole. Jiný drifty tam. Už ale teď přijel Masér ještě. Nastupte, vole.
Aha. Já hořím. Počkej, co děláš, vole? Hej, my potřebujeme se tam dostat, chápeš? Jo, však tady pojedu hydrou. Co pak? Tady mám něco. Já jsem mrtvej. Já se potřebuji dostat. Já mám hydru, tak já tam dojedu. Hydra lítá, ne? Ty vole, já jich tady mám, jako... Yikes. Co je? Vy jste se odpojili? Ne. Zas ten pitomý agent. Mně to píše, že jsem tady sám, no. Nejsi. Já už jsem někde jinde. Tak koště, kámo, to kdo mě odpálil. Ten vrtulník mě odpálil, kámo, já jsem letěl hydrou. Nechci nic říkat, ale mě to od vás odpojilo. To je divný. A co prachy ten nedostanem? To nevím, no. A já ani nemám moje oblečení. Yikes. Najdu v mobilu, že jo? Já vidím Jirku a to je tak všecko. Ne, dneska to by ta hydra, kámo, tak to chci, jak se tady tak doprčit. Zaučák, ty vole. Obyčejnej kopec to nedokáže vyjet. Jo. Tak nás to asi rozpojilo, no. No už jsem tady zase. A? Já jako Jirku vidím, že jo. Taxi. Takže... Půjďte někdo. Nechci jít pěši. What's going on? Nevul. Pojď. Nebo co děláš? Debil. Kdo já? Mě zabije. Díky za auto. Počkej, ještě si vezmu tady ty prachy, kámo. Nice. $80 plus. Zastup, ne? Tak stůj. A vy jakoby furt pokračujete, jo? Pořád nám to píše vlastně, takže jo. Hej, můžete mi říct, co děláte furt? Já jsem ho zabil a pak jsem ho začal boxovat, ne? A on asi metr přede mnou mě prostě odpálil, ne? A tě honí policajti. No tak. Tak jak to bude, ty? Co děláš, Mě fakt baví běhat pro ty auta. Strašně. Počkejte, tak co? Ty vole, ne. Sakra. To je koko. A sedněte už. Jak dostal. Ah. Já jdu do hody, tam mě nemají šanci najít. Tady na 4 tak to jo, kámo, tak se ujedu paní. Co děláš, Mastříku, tady s tím RPGčkem? Odpaluje spoluhráče. Nech střílej! Jeden pryč, nebo já nevím, tyhle, jako co tady? Já nevím, co tady. Však já čekám, po mně střílíš. Než mě pozve. Nevul. Počkejte, tak co teda? Co to dá? Pozveš nás?
Ten hejst z toho bunkru nemáme hotový, že jo? Nebo já nevím. Nemáme. No nemáme. No, tak vidíš. No já čekám, než mě pozve. Jo, jdu na to už. Blbinky dost. OK, přijměte toto. Ach jo. A já jdu do bunkru. Hej, ale proč to vždycky diskonektuje jednoho jako z té session? Nevím. Ne, ty tady máš furt tady tu saračku svoji. To prodám. Což to Nemá. prodat. A... To bych zavolal mechanikovi, teda... Hej, tak jak dlouho ještě? Hej, 10 vteřin, já už jsem tady. Nazdar, Béďo, vítej. Teď se mi vyhejbá, já nechci jít pěšky, dělej. Já už po mně nejdou. Máte to tam. Jdeme na to. Ach jo. A teď už normál, jo? Jo. Ale fakt, vole. No fakt. Ne, ale opravdu, vole, žádná. No opravdu. Jo, já se ještě skočím pro minigun, jo, já se ještě skočím pro minigun. A nechceš si třeba ještě jít převlít zase? Jo, to bych šel klidně. Můžeš to zapnout, mám 250 nábojů. Jo, jdem na to. Jste tady oba, jo? Jak si to vzal ten minigun, počkám, až se ustřelí. Jsme no, můžeš to zapnout. Škoda, že mu nemůžu ukázat ten orbitální kanon. To by mu spadlo GTAčko ještě. Nepřeháněj. Ono to jde a vám to klidně... Kolik stojí ta jedna třeba půl milionu, nebo kolik? S tím 750 000. Na tu auta. Aha. To je čeština, hele, co bys mě, Martine, řekl? Ty loser neumíš řídit na tu auta, já nevím, tohle asi čeština nebude. To bude... Zkus na něho rusky začít mluvit. Pakaži, a to... Hej, on tady má zas čum na to. Hej, to tam něco připomíná, on tady má zas toho hamra, vole. Pojď, vole, odvez nás tam. Vem si toho hamra svýho. No nemá gumy. Dostavím auto, pojďte, mám. Hej, víte, co uděláme? To bude nejlepší, já vezmu Deluxo. Já už jedu. Jo, tak jeď. Na motorce. Já si dovolám Deluxíko. Stejně to potom budeme potřebovat. Ale hlavně ať neřídí teď tentokrát Major, kámo, to skončí tyho v oceánu. Okay. Tam není co řídit, on musí potom letět vrtulníkem. Aha. Tak to je ještě horší vlastně. Když jak se snažil včera přistávat. Ať jsem letěl dobře. No. Jo. Krát jsem nevěděl. Hele, ty vyběhneš nahoru a my to zatím, vole, s tím, s Majorem, vole, my to zkusíme vyčistit. vybijeme, vole. Tak. Je Fabie tady je, jo? Dobrý, já jsem tady, pánové. Tak Jirka tam vyběhne, hele Masar, ty si běž někam schovat, vole. Počkat, ale kámo. Já tam jedu motorkou. Těch tady bude, ne, tam je týpek, že jo, on ti potom sejme hned. Ne? Dobře, dělej co Já tady budu stát, po mně a potom nepůjdou, musíme ne? konečně si brát tu Akulu.
A to je pěkně daleko. Tam stejně musím dojet, ať chci nebo ne. Cože? No. Hej, tady jsi na ráně, Masaro, vole, tady půjdou po tobě. No, jenže tady mám bot, víš. Tak pojď, Škodovka. Škodovka. A už dobrý, je. jdeme na to. Tady není kde se schovat jako pořádně. Ne, pohodě, já to tady deluxem všechno zvládnu. Stíhačka, ty vole, jak tu? Dobrý, hele, můžeme pro to akulu. Mám za sebou auto. Kde seš, vole? Hele, nasedni ke mně, Masér, vole. Kde jsi? Musíme pro tu helikoptéru. Dobrý, my tě tady necháme, Jirko. Je až tak daleko ta potvora? No, hodně daleko, no. Jsem tam mohl jet, ty jo. A ty tam nastoupíš a doufám, že umíš lítat z vrtulníka. Včera jsem letěl. No, ale nepřistával, vole. Teďka si ti zase budou přepínat scény, vole. Doufám, že ne. Vážení, kdyby se mi přepla scéna, prosím vás, buďte tak dobří a napište to. Jak vysavač, jo. Tohle. Cože? To zní jak vysavač. Tak já jsem dal. Jo. To je jedno, ale teď už tam můžeš zemírat kolikrát chceš. Co to přepínáš, ty stanice? Nepřepínám. Ne. To až tady na pobřeží, jo? Se zabili jenom 2. To je na letišti, myslím, máš někde. Tam vzadu, no. To je. No. Tefe. Jirka tam teď bude zemírat, vole. Zomri. Použij bombry. Hele, jestli chceš termovizi, tak zmáčkni F-ko. Ty vole, zase! On vyskočil, vole! On to zase zmáčkl, vole! Pane bože! Ach jo, vole. Jsi nevím, vole, jebe. Pojď, vole, nasedni spát. Kokos. S tebou mě bavíš, svět, vole. Pozor, kuře, vole. Prdeli, vole. Že já se soustředím na to, zase jsem se soustředil na tu helikopteru, nebo co to je, ty vole, já ti na to naletím po druhý. Ach, už tam budem, vole. Já už dám náboje kam. Připrav si kůl. Stačí už jenom, když ho tam odjedeš, vole, tam nemusí být. Počkej, helikoptery jezděj. Jo, takhle, ale připrav si kůlky, jo, vole. Jeří. Jirko, ujeď. To není tak těžký. Jo. Já si tady beru auto. Umí to i pod vodou? Ne, ale může to, hele, na vodě, takhle. Jo. Jo, to je vlastně starý. Budem tam, hele. Letiště, no. Ty koko. No to je ti jedno, to je starý letiště Los Santos nebo něco takovýho, ne? Kde to je, vole? Tady, hele. No, to letiště se jmenuje Los Santos, ale není to starý. No jo, bacha, vole, sej mi je. No!
Ježiš, moc jsem přijel zase. Ne, oni mě dali dozad. Dobrý, to máš Elko a feš se ti ukázat termovize. Jdou. Dobrý, je po nich, pojď si to vzít. Beru. Ne, tak to nechci. Proč najednou po mě jdou policajti? Jo, protože my jsme ukradli tu helikoptéru. Ježi. Ale už zlítl, vole, a teď zase on bude umět jenom stoupat, vole. Pěkně, zatím docela dobrý, hele. Ale letíš opačným směrem, musíme na druhou stranu. Prčic. To je blb. To se tak pěkně pozoruje, vole. Já bych potřeboval level 21. Abych mohl odstranit to bounty. Ne bounty, ale to... ty... Jako, aby po mně nešli policajti. Ty na ten otazník zase? Na to žlutý už. Já tam mám akorát nějaký pitomý otazník. Ne, na to žlutý zaleď. Jaký žlutý? Já tam to auto, co mám, tam tu plechovku, tak to jsem se nekoupil. Ale respawnuje se mi, takže já ji můžu prodat. Tak jak tady to? žádnou jo tady, no to je ten otazník, no teď se ptám, tyjo. Pokud budeš ten nejhorší auto, tak to prostě nemusíš si kupovat. A teď zůstaneš v tom barák, jako v tom, a to pak už máš jako, že to už máš prostě to auto jakože svoje. To už můžeš prodávat. Takže tak já to asi zkusím prodat, kdyby jsem třeba vydal třeba 50 000. To ne, to budeš mít tak 5 možná. Tak 20 5, 7, víc ne. No 5, abych řekl 3 tak no. Tak to tady kámo budu brát každý auto, co najdu. Pojď zpátky, kam jdeš, Jirko? Já jdu za váma. Ne, na druhou stranu musíme. My už to máme. Kam musíme jít? Mám tě nabrat? Do toho bunkru? Nemůžeš klidně jako. Jo. Takže kam mám jet zatím? Zůstaň na místě, já už jsem u tebe. A já ti dám deluxe, aspoň napiju a ty to odřídíš, jo. Já se na to hoši asi netrefím. To přeletěl. Jak se tam mrcha otáčí? Já nemůžu řídit. Můžeš, jo počkej. No, můžeš. A nemůžu si, jo. Počkej, on bude přistávat, to bych chtěl fakt vidět. To už jsem přistál jednou. Čím se to dává, to je... Do bunkru jenom. Jo, to nevím, ale nehraju na klávesnici. A ten bunkr nevidím. Yikes. Co děláš, vole? Jo, takže Fko, jo? Ne. Zkus Ečko nebo něco. Ne, Ečko to F. Ty vole, já nevidím ten tvůj bunkr, ty. Ečko to taky není. Já už vím, kde bude. Ano, money, já vím. Dobrý, tak si asi přesedni, no dobrý. To je. Kde seš? Jo, aha. Tak... To se ovládá jinak než helikoptéra, úplně jednoduše. Hej, už to doručí. Já bych to rád doručil, ale když nevidím, kde to je. Jak nevidí, tam máš ten žlutý bod, vole? Do toho ostatníku musíme? Co? No, máme jít jakože tam do toho bunkru, tam přesně No, do bunkru. To ještě on, než přistane, tak ho ještě stihneme. Počkej, ne, doprava. Vy nevidíte to žlutý kolečko. No to je... Jo, ale jako ten puntík. Jako... No, do toho puntíku. Tady žádný žlutý puntík nemám, opět. Jak nemáš puntík? Nemám, tady velký kolo. Už jsi tam skoro. Jo takhle, on to je tady mimo, ty vole. Bože.
Co děláš? Ach jo, vážení. Takový ten globus, jak tam je, vidíš ten globus? No vidím, no, to tam blikalo. No tak přistaň na ten globus, vole. Ty vole... Ježiš, hej, co dělá, rychle tam zaleď, nebo jsme bez helikoptéry zase, vole. No, už to máš, nemám. Ne? Ježiš, se kolem, já nevidím na minimapě, jak se kolem toho furt otáčí, vole. 5000 jsem dostal. Ještě to nemáme hotový. Jo, to máš za to, že jsme jakoby, no hele, tady už přistávají, kde je, vidíš ho? Jo, tam, ježiš, na to, kde je? On je zase v řece, vole. Nejsem v řece. Vyžum. Dobrý, počkej, a nech to tady, nezajížděj tam. Dobrý. Jo, to nedá. Ty, a teď tím RPGčkem, ne? Počkej, ne na mě, vole. Já nechci. Co děláš, vole? Co děláš? Ne, to vrtulí na mě. Já nechci. Ještě rovně. No, už to máš skoro. Ty malé, vrcho jedna. Rovně. 8. Ne, Včko. A teď 5. A dolů, teď dolů, no. Esko. Rychle dolů, vole. Nice. Jo, jak je Boris, mám sejmul hlavu. Tak ale, dej to tam. 5000 jsem dostal, takže tak málo, kámo, tak to jo, no. Teďka dostaneš fakt hodně, věř mě. Jdeme na poslední, teďka bude haste už a za to je fakt hodně. Ale je to počkej, já těžký si dodat jenom prachy do banky, ať kdyby mě zabili, tak ať mě nepřijdu. To udělej přes telefon jenom. No však to, to dělám. Zase, nikdo mě neinformoval, už to tam není zaplý, ty vole. on tam přistává půl hodiny. Jo, já si tu klávesovou zkratku musím odmazat. A co na to máš, nebo? No, na to mám přepínání a zapínání scény, že jo. To vymáš. Řekněte mi, až budete ready na ten poslední. Já jsem ready. Nice. Všichni jsme ready. Jdeme na to, boys. Doplňte si minigun zase, ať máte aspoň nějaký... No já mám 250 a to už mi asi nepřidá. A jo. Tak jdeme na to, hele. Proto jsem nemohl lítat za linou, že jo, pořádně. Tady se ještě doplní. Ty budeš lítat za linou teďka zase. Yes, tak tady si doplním, tady jsem ti pobral všechny gany, co tady byly na stole. Complete. A teď nevím, co mám udělat teda. A jo, tak hoši, ještě to nemáme hotový ty setupy. Do prdele, no to je jedno. Co vám chybí, však máme všechno. No ne, tady je ještě pravá strana, my jsme udělali jenom levou stranu od všeho. To je jedno, jdeme na další. Takže budeme ještě muset něco dělat s těma deluxem a pak ještě? No. Je to ještě poměrně dost, vole. Ještě jsou další 3 setupy, vole. To je jedno, aspoň konečně něco děláme a nepovíráme si v lobby, vole. Aha, počkej, tak už je to haste asi, nebo? 2 až 4 hráči. Lester. Tak jdeme na to. To dáme to easy. Nikdo neapsal. Teďko budou 3 hasty. Jo? OK. Já budu doktor. Chci být sestřička. Jo, tak to. Co vezmeme, počkej, co vezmeme za auto? Ty jsi si vzal to moje. Co to máš, vole, to moje? To jsem si kupoval. Dražší auto než celý Majstrův outfit. Prostě Sentinel Classic, to ani nevím, co to je jedno, to si vezmu. Tak ready. Dobrý, jsme ready. Ty vole, jak vypadá, vole. Majstr vypadá jak šašek. Prostě jak. Fuj. By si možná mohl založit nový charakter. No. Já nebudu mít prachy, ne?
A zase má tu kšiltovku na bok, vole. Ještě dopředu, to je hlava na bok. Nic dám, kluci, s váma tohle a končím, jako. Jestli to vůbec dohrem. Uvidíme. Hrajem, ale. Doktorských. Potom budete mít, hele, potom budete mít při nejmenším každý 600 000 toho. Jo. Já si vezmu nulu. Já nepotřebuji nic. Aha, takže já jsem si vzal tady tuto sračku. No ne. Kdo to odpojil? Já ne. Co? To někdo odpojil? Ne. My jsme tady s Macerem. Jo, ale někdo má jet sanitou, ne? Ty vole. Jo, já jedu sanitou. Ale mě to odpojilo, nechcete nějak počkat? A jak, vole? Nejde. No, my jsme vyšli a najednou už do někdo z vás líhl. Já jsem to nelívnul. Ne, ty jsi to lívnul, my jsme spolu tady. World Sanita je na tobě, no, já pojedu za tebou. Jo. To je špatně, nesem prachy. Dostaneš prachy, toto není hejst ještě, to je seta. A máš jít za mnou vůbec, Majstře? Jo. Hej, Macer. Jo, mám jet za tebou. Jo. Já nevím, co tomu GTAčku dneska hrabe, mě to taky od vás odpojilo, že jo, dvakrát dneska. A jednou ses nemohl vůbec připojit. To vůbec nejede, vole. No. Počkej, až ji rozpálíš, tak řeknu, hele, skoč tady do potoka, jo? A ona tam zapluje jak fakt ten pstruh, jo. Ale pojedu přesně podle předpisů, ale jo. Tak to pust, šlápni, pust. Čekaj! Čau, doktora! Prčic. To jsou ty šikany tady. Jedeš tam? Jo, jedu, ale jsem od tebe tak 200 metrů zhruba. Já přibrzdím, ale. A to mě doženeš, jak já jedu sanitkou. Ty vole, zrovna se tam musí vyrojit. Já už jsem tě viděl, jak jsi tam vyřídil, jenom tam smetl všude Jdeš dvě blbě, auta. ne. Ta mrcha tam byla. To je jedno, Jirko, však tam je to ještě dost, jo? To není ještě hejst. Manči, asi pročí psíky, vole. Asi jo. Ne, já jsem to sám tu. Teoreticky bys jako se mohl napojit, ale. Možná, že jo, přeze mě, jestli to vidí joining, tak jo. No. To by mělo jít. Tak kde jsi ty, Loudo, hele? To se zbrzdil o ty krámy tady. My už jsme tam skoro. Teda já jsem tam, ale. No my, takže i ta tvoje ambulance. Já vás budu spekit. Jo. Můžeš.
To mám na tebe počkat, nebo kašlu na to? Tak to dojedu nějak. A je to cu. A jo, tady. Jo, ty to máš jinde, já to mám taky jinde. Tady. Celou cestu jsme měli polovinu spolu a teďka to mám každý jinak. Počkej, jedu dobře. Ty říkám, že nejedeš. Jo. Já už tak budu taky za chvíli. Nějaký skladiště. Ty vole, jdu na márnici. Já jdu do márnice, fuj vole. Helikoptéra? What? Vyražený čerstvý maso. Okay. A helikoptéra. Aha. No, počkat na Halinu. A sledovat ji. Hej, já ošahám mrtvoly, co ti jebe? Jo, to je vojenská. Vidíš, Jirko, mohl se mnou ošahávat mrtvoly. Sleduj, no, tak já jdu sledovat. Prčíc. Že je to? Jo, ty to vidíš? Jo, já vás pěkně. Jdeme na to. Jové, kam to jedeš? Jak největší debílek. Come on, bitch. Počkej, teď mám nahoru asi jo. A už je to trošku těžší. Jiný AKčko, no v ruce. Ty kokot. Ty vole, tak tady bude přetlak, no. Vypadá to. To bych potřeboval pomoct. To je chůze. Já to mám na první pohled, vole. Jo, já mám štipnou Helinu. Ty kráso. Já jdu zkusit štípnout. Hele, se chvíli jeho, já jsem z tebe nervózní. Já pak budu já, viď? Televizní noviny. Prej. Mission. Vole, nedá se zkoušit do prčic. Ty vole, tady je office. Nevím, jestli to byl dobrý plán, když před tebou jsou 30. Jo, no. Ale jo, hele, downloaduje si to. A on po tebe střílí. Fakt? Jo. To prdele. Už máš půlku hlápek pryč. To prdele. Víc. Rychle, vole, já nemůžu nic dělat. Pravobok. Počkej, já si potřebuji dát, jo? Už to žije. Přes gauč. Tyhle, to nedám 2 na 1 asi, hoši. Jak střel do té vody. Jo. Mazer to asi nedává, no těžce. To fakt? Co kecáš? Teď už ne, no. Ale musíme si vzít těžší kaliber. Pumpovací brokovnice. One shot. On to přežil, vole. Já nic nevidím, proč je tady takovej. Hej, ty vole, jsem mrtvej. Mission failed. Aspoň si zahraju. Ještě máme jeden život. Ne, máte. Máme, hele. A tak to umře Mazer. Drž zobák! Dařilo se mi celou dobu. Ježíš, on zemře. To říkám. Pane bože. Tak aspoň se zahraju. Celou dobu mě to šlo, než řekne a on zdědne. A jak zemřel, vole? Střelili mě do hlavy. 5 kilů a dej kotinu, dej. Počkej, hele, co Jirko, co dělal Master vlastně? No, on tam stál na místě. Nestál jsem tam na místě, já jsem obcházel, dával jsem si lepší. On je obcházel, radši on po nich nestřílel. To kecáš, vole. Jsem začal cílit a mezi tím přiletěla kulka. Ne, tohle není Area 51 History Games. Jaká Area 51, kde seš, nebo co? To je hra stará, starší z roku 2000 něco.
Počkej, to se někdo ptal, jestli teď hraješ Area 51? Jo. Máte to v názvu, tak se na tohle neptejte, takový hlouposti ne. Právě. Normálně, a kdo za to dává bany, to já si začnu taky. Máš 500 level. Nemám. Počkat, Kde je na GTA? ty máš GTA PC verzi? History game? To bude nějaký hacker. Háčkuje a čárkuje. To by mě jakože docela zajímalo, protože jestli máš konzoli, tak to najdeš, jo. Doufám, že nepojedem znovu celou tu cestu, jako. No, to nevím. I když asi jo, že? Ty vole. Já mám loading, tak když to hlavně nezapínejte. Máme taky Jo. loading. Já tady mezi tím. No PS3, no tak to nepůjde, kámo. PS3 na to GTAčko, 5. Jo, to vydali, akorát je nějak osekaný nebo něčím. Jo. Ti to říkám, to nechápu, proč to vychodí jenom konzolisti, jakoby na ten YouTube. 3 miliony peněz. Ach jo, já jsem cílil, vole. Ach jo. Hele. Ale on vždycky zemře, vole. Vždycky, když řekne on, že zemřu, tak zemřu, to je jasný. No, tam už říkám tak 3krát. No. Jo, to, že tady Martin řekl, hele, ať ho nespektejtuješ. A za celou dobu, za celou dobu, co ses nedíval, tak se mi dařilo, jo. Ale já jsem tebe nesledoval. Ale já jsem zvládl, 3 policajti na mě stříleli auto a jsem hackoval počítač, jo. Určitě, ale výjimečně mi to našlo, akorát, že mi to nenašlo. History Games, našlo mi to nějakýho Petrafix. Petrafix? Ach jo. Ej, já mám furt loading, ale jo. Já taky. A půjdeme na plochu. Petrix. Crucifix. No a co s tím? No, necháme to loadovat asi, ne? To nemám ani to kolečko, víš co, magický. Jo. To za chvíli tam skočí to kolečko, vole. A nebo taky ne, no. Já bych to asi ukončil pro dnešek. Když tak to zkusíme příště. Jo. No jak chceš, ale. No. Mám tomu ještě chvilku, když to nenaskočí, tak konec. Půjdeš se dívat na pohádky. Jo. A buďí princezna. Ještě v noci byste mohli klidně. V noci, klidně, vole. V noci asi ne. A zítra odvážím dcerku, takže to nepůjde. Mám flash, můžu dát tam hack. Teďka tě nechápou, co si vůbec přesně napsal. Tím hackem a flash. Co napsal? Mám flash, můžu dát hack. Flash můžu dát hack? Hej, Jirko, jak jsi to pochopil? Jakože vůbec ne. Mně to taky hlava nebere, jako. Můžu dát? Já se vypnu a zapnu GTAčko. Vypneš, nebo co? Já vypnu a zapnu, protože ty se loaduje strašně dlouho. Ale Macer stejně už nechce asi. A já už nejdu. Tak Macer ještě jednou to zkusíme. Jo, to než to zapneš, se to naloaduje, víš co, jako. Hele, dneska to... To je rychlovka. Až budeš mít 1000 subů, tak co na tatočíš? Já nevím. Já nevím, co budu tatočovat ani natáčet a já za další nenatáčím a já streamuju a nevím co, až budu mít 1000 subů, jestli tady ještě prozatím budu, protože teďka já vás upozorňuji už před
kdy to bylo v pondělí nebo v úterý, že asi tak zhruba 3 týdny, pokud se na to nedostanu, tak osobní problémy mi nedovolí, abych streamoval, musím si řešit své osobní problémy. Do té doby prostě streamy asi nebudou už. Jako budou tuhletu cca plus minus 3 týdny a něco. Možná měsíc, ale pak už nevím, co bude, jako jo. My budeme mít třeba 50 let víc GTAčku. No jo, jenže tady jde o to, že prostě, když si to financuješ, já si musím taky najít nějaký nový job kvůli páteři, že jo, a dělat lehkou práci. Což je složitý tady všude v okolí. Takže nevím, na jak dlouho budou mít jako uspaný všechny channely. To neznamená, že pak streamovat zase nezačnu, že jo. A fakt nevím, co bude. Život, no. Život je důležitější, no. Jako kdybych měl těch 1000 subů a plus už mi chodili nějaký drobně z těch mini reklam, jako jak se zobrazují třeba hry, že na YouTube nebo tak je to zase o něčem jiným, že to už tak nějak jako... Mám flash na flash, mám hack. On asi myslí granát, hele. Hele, už se to naloadovalo a to se odpojil tý. Jo. Já jsem si odpojil, no. A já už mám mám loading online, já to budu mít dát. Musím dát na tak GTA... co, tak mám to ještě na loadu. Jo, zkus to ještě. Musím dát na GTA 5, pustím a ukáže se mi, že mám hack. Jakože já bych to měl mít rychleji, jakože když mám 1070. Počkej, takže počkej, jestli to chápu správně, kluci, on má nějaký flash, že to flashne tu hru, ale že mě to nedá ban. No tomuhle moc nevěřím, jako takovýmhle programům, že z PS3, že by to jakoby, když co je na způsob cross. Můžu dát... To je lepší, když staneš nějakého cápka, co ti prostě dropuje money, za to nemůžeš dostat nic. Ne. Co nevím, no, tak ty jsi třeba dostal. No, já jsem dostal ban za to, že mi gift, že mi prostě, já jsem mu dal jakože já jsem mu dal můj účet a on mě tam dal 200 milionů, ale když ti dropuje peníze, tak to dostáváš třeba 1000. Nebo víte co, vyprdnem se, necháme to na příště, to bude rozumnější. Ty vole, já už jsem to zapl, dobře. Tak jo. A tam taky, jakože mi když tak můžu, no, jasně, třeba chvilku zahrajeme, já pustím dcerku aspoň.